Ahoj, vítejte u hry Match Master. Tak když si ji takhle zapnete, objeví se vám nějaké bonusy. Tak, Match Master je hra, ve které hrajete online s různými hráčemi. Máme tady domeček, kde dostanete každý den balíček se 3 boostry, potom nějaké bonus věci, dneska jsme dostali 100 coinů a další booster a dole máte kolo štěstí. To si ukážeme třeba někdy jindy. Je to jednou za den, dále si tu za coiny můžete kupovat různé věci, po případě za normální peníze. Tak jdeme dále. Tady je friend list, zde si s hráčemi posíláte boostry, vyměňujete nálepky, po případě můžete poprosit o nějaký speciální efekt. Tak teď nám tu někdo dal booster, můžeme ho obdržet 3 za den. Potom s hráči plníte různé questy. Každý den je jiný, my už máme teda při pondělku splněno. V domečku máte, tady se začíná vlastně hra, plníte storyčko, za které dostáváte další bonusy. Měníte si typ her, to si ukážeme. Tady máme za vyhrané hry, dostáváme teď nějaké pásy a potom odměny. Tady máme různé solo questy, matcherably, to hrajete s více hráčema. A tady máme solo questy pro sebe. Můžeme teda přepnout na ikonku a můžeme si zahrát i s kamarádem přes různý kód. Tak, máme tady různé doplňky. Zde se nám ukáže dárek jednou za den, můžete pozvat známé, upravovat si profil, to si ukážeme příště. Tady vlastně máme ty různé questy a solo hry. A v poslední ikonce jsou nálepky. Nálepky obdržujete za hry, můžete si je posílat z hráči, po případě vyměňovat na sociálních sítích. Tak, můžeme je tradit. Za každou nálepku tady si to ukážeme. Když obdržíte nálepky všechny na jedné stránce, dostanete balíček nebo dáreček, co je nad tím. Tady mi jedna chybí, potom dostanu, až budete mít celé album, dostanete vlastně tady tenhle dáreček.